Máme tu případ, kdy potřebujeme změnit atributy obrázku nebo videa. Už třeba kvůli tomu, aby se nám správně zařadili obrázky do budoucí prezentace správně podle časové osy jejich vzniku. V praxi může dojít k případu, že nemáte zesynchronizovaný čas mezi tabletem a iPhonem nebo kamerou a v případě, že zážitost fotí vícero příslušníků domácnosti nebo známých, pak se obrázky objevují časové ose jinde, než si přejeme. Čili my chceme třeba změnit tady čas tohoto obrázku, takže můžeme to učinit tady. Tady máme možnost změnit datum a on se nám potom jako časová značka posune prostě tam, kam v tom čase daném skutečně patřil. Máme tu ještě třeba komentáře, do kterých můžeme přidat nějakou poznámečku. Tady to dávám jenom jako příklad. Vidíme, že to bylo napoceno 3Gčkem. Je to Horní náměstí, jo. Velikost, Olomouc, datum. To je zatím vše.